Ano, budeme používat tuto starodávnou knihu, protože má mnoho moudrostí. ¿Cómo consideran los antiguos y cómo consideran Dios, cómo considera Dios la música? Jak se dívá Bůh na hudbu, jak se na ní dívá starý zákon? Next presentation, please. I understand. Okay. Other one, next, please. Okay, yes. Mm-hmm. Entonces, nos vamos a trasladar hasta el libro de Samuel. Začneme tedy v knize Samuel. En el libro de Samuel, en el capítulo 10 y en el verso 5, tenemos la historia de Saúl. V knize první Samuelova, v kapitole 10, od verše 5. do 7. čteme příběh Saula. Saúl era un hombre joven destinado a ser rey algún día. Saul to byl muž, kterého si Pán Bůh vyvolil, aby byl králem. Un día él se encontró con el profeta Samuel. Jednoho dne se Saul setkává s prorokem Samuelem. Y Samuel le dijo lo que está escrito aquí en la pantalla. A Samuel mu říká to, co je tady napsáno. Když se stoupí... ¿Puedes leerlo? Sí, sí. A když stoupíš do toho města, setkáš se skupinou proroků, jak se stoupují z hory a budou mít před sebou harfu, tamburínu, flétnu a liru a budou prorokovat. Uchvátí tě duch Hospodinův a budeš prorokovat s nimi. A tvé srdce bude změněno v jiného člověka. I stane se, až na tobě se naplní toto znamení, že to s tebou učiní Bůh. Muy bien. Entonces tenemos a un grupo de profetas que cantaban con instrumentos musicales. Vidíme tady skupinu proroků, kteří se stoupují z hory a zpívají v krásné duchovní písně. Y Saúl entró en ese grupo y empezó a cantar con ellos. A Saul vejde do této skupiny a začne s nimi zpívat. Next. A ver si puedes leer esta también, por sí. favor. Aha. A v knize Patriarchové a proroci na straně 662 čteme komentář k tomu příběhu. Když se k ním Saul přiblížil, sestoupil na něj také duch Páně. Tak připojil svou chválu k jejich písním a prorokoval s nimi. Když se Saul připojil k prorokům v jejich uctívání, duch svatý v něm způsobil velkou změnu. Světlo Boží čistoty a svatosti zazářilo do temnoty jeho přirozeného srdce. Viděl sám sebe takového, jaký byl před Bohem. Viděl krásu svatosti. Poté byl pozván, aby zahájil válku proti hříchu a proti Satanovi. A bylo mu dáno porozumět, že v tomto konfliktu musí veškerá síla pocházet od Boha. Saul conoció la fe por medio de la música. Pán Bůh dal poznat Saulovi ten dar víry prostřednictvím hudby. No solamente la música tocó su corazón, cambió su corazón. Nejenom, že hudba se dotkla jeho srdce, ale hudba také změnila ho na jiného člověka, změnila jeho srdce. Las personas que piensan que la música es para entretener o que simplemente es un arte no logran imaginar este poder de la música. Pokud si člověk myslí, že hudba je jenom proto, aby byla naší zábavou, tak nepochopil ještě pravý záměr hudby. Música que es capaz de transformar un corazón es algo increíble, es un milagro. Totiž hudba, která má tu schopnost proměnit srdce, to je něco neuvěřitelné, to je zázrak. Hace tres años conocí por internet a un personaje que mataba personas, un sicario. Před několika lety jsem potkal člověka, který zabíjel lidi. Él normalmente con sus amigos cometían secuestro, robo,
asesinatos en Colombia. A byl z Kolumbie a bylo pro něho běžné, že se svými přáteli zabíjel, kradl, přepadal lidi. Un día este joven estaba limpiando su revólver dentro del baño. A jednou v koupelně si ten muž čistil svůj revolver. Cuando escuchó una canción sencilla, una canción simple que dice que Jesús no vino en vano a este mundo, sino que vino a salvarnos. Až uslyšel píseň velice jednoduchou o tom, že Ježíš nepřišel na tento svět, aby člověka odsoudil, ale aby ho zachránil. Ese joven se sintió conmovido y se arrepintió de todo lo que estaba haciendo y decidió transformar su vida. A tento člověk se cítil, byl to mladý muž, cítil se obviněný a toužil po změně svého života. El día de su bautismo cantó esa misma canción y todos los demás lo escucharon. A právě v den, kdy se rozhodl, že odevzdá svůj život Ježíši a nechá se pokřtít, tak jsem měl příležitost zpívat mu právě tuto píseň, že Ježíš přišel proto, aby hledal to, co zahynulo. Según la Biblia, la música puede transformar un corazón. Podle Bible totiž hudba dokáže proměnit srdce. Siguiente. Next. Tenemos otra experiencia en la Biblia muy importante. V Bibli najdeme také jinou velmi důležitou zkušenost. En un momento bíblico el profeta Eliseo estuvo muy enojado. Stala se taková okolnost, kdy prorok Eliša byl velice naštvaný. Se encontró cara a cara con un rey que junto a sus padres mataba a los profetas de Dios. On se totiž setkal tváří v tvář s prorokem, který spolu se svou matkou a otcem zabíjeli boží proroky. Y confrontándolo cara a cara le dijo al rey, si no estuvieras al lado de un buen rey, a ti ni siquiera te vería. A když se takhle setkal s tím prorokem, ten prorok s tím králem, tak říká tomu Joramovi, tomu králi, kdyby to nebylo pro Jošafata, tak bych se s tebou vůbec ani nebavil, ani bych na tebe nepohleděl. Yo no sé cómo le llamen a esto en República Checa, pero aquí le llamamos la ley del hielo. Dielo? ¿Qué es lo dielo? Nevím, jak... Ice, the ice law. Nevím, jak tomu říkáte vy v České republice, ale my tomu říkáme takové spaření ledem, jo? Nebo ledová rána. Significa que aunque tú estés donde yo estoy, yo te ignoro. Para mí eres como un florero. To znamená, že to, co, s kým já se setkávám, tak já toho člověka ignoruji. Prostě opravdu mě naštval. Eso es lo que el profeta le dijo a Joram. A to je to, co říká prorok Joramovi, abych se na tebe nejradši ani nepodíval. Incluso le dijo, ándate a los profetas de tu mamá, ándate a los profetas de tu papá. A proto také říká, jdi si radši za proroky svého otce a své maminky, kteří vraždili, že ty boží proroky. Esta historia aparece en Segunda de Reyes, capítulo 3. A tady tento příběh máme v 2. královské, v kapitole 3. Pero a partir del verso 15, la Biblia nos dice que Eliseo quiso ayudar igual a este rey. A tam ale přesto všechno čteme, že Eliseus nakonec pomohl tady tomuto králi. Pero antes de decir la palabra de Dios, él necesitaba calmarse. Ale dříve, než mohl mu říct, vyřídit poselství od Pána Boha, tak se potřeboval sklidnit. Ahora sí puedes leer el versículo, por favor, Ana. Aha, a vlastně tam čteme, že na to, aby se mohl sklidnit, tak říká, přiveďte mi hudebníka. I stalo se, když ten hudebník hrál, že na něm spočinula Hospodinova ruka. Muy bien. Entonces tenemos de que
Eliseo se calmó por medio de la música. A tak vidíme, že Eliseus, aby mohl se setkat s Bohem přímo v hodním poselství, aby se vůbec mohl sklidnit z toho, jak byl naštvaný vůči tomuto králi, pohanskému bohovka, tak, i když byl Izraelec, tak potřeboval se sklidnit hudbou. Cuando él estuvo calmado, estuvo preparado para recibir el Espíritu de Dios. A teprve až se sklidnil, tak byl připraven pro přijetí Ducha Božího. Next. Tenemos entonces otra experiencia interesante, la del rey Josafat. A tady vidíme další zajímavý příběh z Bible, a který se týká krále Josafata. Tres reinos enemigos venían a destruir Jerusalén. Tři národy přišli proto, aby zničili Jeruzalém. Josafat no tenía miedo, pero sin embargo fue corriendo a buscar al Señor. Ale Josafat se nebál. On první, co mu přišlo na mysl, bylo hledat Hospodina. Se arrodilló y le rogó al Señor que por favor lo librara. A ona se před Pánem Bohem poklonil a prosil ho, aby je osvobodil. Se imaginan una guerra de un solo ejército contra tres ejércitos? Dovedete si představit válku, kde je jedno království proti třem armádám, třem národům? En ese momento un cantante del coro apareció y dijo una profecía. A v tuto chvíli se objevil zpěvák, který byl zároveň prorokem z toho sboru a vyřizuje králi poselství, proroctví. Puedes leer. Pozorně naslouchejte, všichni Judejci, obyvatelé Jeruzaléma a králi Jošafate. Toto vám praví Hospodin. Nebojte se a neděste se toho velkého davu, protože boj není váš, ale Boží. En ese momento se reunió todo el pueblo y creyeron al Señor. V tuto chvíli se setkali všichni Izraelci a začali se modlit k Pánu Bohu. E hicieron lo más insólito que hubiera ocurrido en la historia antigua. A udělali takovou neobvyklou věc v dávné historii. En las guerras antiguas, en la primera línea siempre iban los guerreros más fuertes. Většinou ve válce, když armáda pochodovala, tak dopředu si dala ty nejsilnější vojáky. Y acostumbraban a llevar lanzas, espadas y toda clase de armas de guerra. A vždycky tam vepředu měli ty nejlepší oštěpy, ty nejkrásnější meče zářivé. Pero en este caso hicieron algo muy extraño. No pusieron a los guerreros adelante. Ale v tomto případě udělali něco zvláštního. Izraelci totiž nedali do předních linií ty bojovníky. En vez de poner guerreros, colocaron cantantes vestidos de blanco y con hermosas arpas. Místo toho, aby tam dali bojovníky, tak dopředu dali zpěváky, oblečené v bílém a se svými harfami. Los ejércitos enemigos estaban confundidos y decían, ¿qué es esto? ¿Un concierto? A ti bojovníci těch ostatních armád byli z toho překvapení a říkají, co to tady je? To máme válku, máme koncert. Next. Pero ellos no imaginaban lo que venía a continuación. ¿Puedes leer? Oni si totiž nedovedli ani představit, co bude následovat. Když se poradil s lidem, ustanovil ty, kdo zpívali Hospodinu a chválili slávu jeho svatosti. Jak šli před ozbrojenci, říkali, vzdávejte Hospodinu díky, protože jeho milosrdenství je věčné. Když začali s jásotem a chválou, Hospodin uvedl zálohy na syny Amonovi, Moábovi a obyvatela pohoří Seir, kteří táhli proti Judejcům a byli poraženi. Los guerreros de Israel no levantaron espada ni lanzaron una sola flecha. Bojovníci Izraela
ani nepotřebovali mít oštěpy, ani luky, ani meče. Solamente cantaron y el Señor hizo que se derrotara el enemigo solo. Prostě jenom zpívali a Pán Bůh se postaral o to, že ti nepřátelé byli poraženi sami mezi sebou. Cuando tú estés en un problema terrible, es el momento que tienes para cantar al Señor con toda la fe. A právě to je poučení pro nás. Když my se dostaneme do situací, do problémů, které jsou nad naše síly a začneme zpívat Pánu Bohu, a tak díky víře a chvále Hospodina můžeme porazit nejednu armádu. Vamos a ver un último ejemplo bíblico antes de pasar a otra sección. Dříve než se podíváme do další sekce, tak zmíníme ještě jeden biblický příklad. ¿Se recuerdan que hablamos de cuando Saúl se convirtió en medio de los cantantes? Vzpomínáte si na příběh Saula, jak jsme si vyprávěli, že on se obrátil uprostřed těch zpěváků ze školy proroků? Ahora tenemos otro Saúl viejo y apartado de Dios. Teď si už povídáme o jiném Saulovi, který zestárl, odešel od Boha a prožívá problém. Ahora estaba tan lejos de Dios que quedó a merced de los espíritus inmundos. Je tak daleko od Pána Boha, že najednou je posednutý nečistými duchy. ¿Puedes leer, por favor, Jana? Aha. Stávalo se, že když přišel na Saula duch od Boha, David bral liru a hrál svojí rukou. Saulovi se ulevilo a bylo mu dobře a zlý duch od něho odstupoval. ¿Has leído las dos partes? No, solo lo primero. Ok. Entonces tenemos aquí algo interesante, porque la música tiene poder. Tady vidíme, jakou moc má hudba. No sé si han tomado en cuenta lo que están viendo ahora en la Biblia, pero se está hablando de un exorcismo. Nevím, jestli jste si všimli, o čem hovoří tento biblický příběh, ale zmiňuje svým způsobem exorcismus. Yo recuerdo haber visto en televisión a un telepredicador echando demonios. Vzpomínám si, v televizi byl jeden takový dokument, kdy jeden kazatel vyháněl démony. El hombre hacía una especie de rito y entonces levantando sus manos decía: "Demonios afuera." Ten člověk dělal určitý rituál a potom zvednul ruce a říkal: "Démoni na vás, běžte pryč." En la iglesia católica existen ritos parecidos. A v katolické církvi jsou podobné rituály. Y en las películas se hace muy popular un sacerdote con un crucifijo y agua bendita sacando demonios. A tam ve filmech možná jste viděli, že nějaký kněz nese kříž a vyhání zlé duchy. Y las películas muestran los exorcismos de formas muy extrañas. A filmy ukazují různé divné způsoby exorcismu. A veces recitando frases en otros idiomas como el latín. A někdy recitují určité statě v různých jazycích, například v latinštině. Pero lo que ustedes están viendo es un exorcismo musical. Ale to, co tady vidíme v Biblii zmíněno, to je vyhánění démonů prostřednictvím posvátné hudby. En el tiempo en que David tocaba el arpa para Saúl, era solamente un niño. V době, kdy Saul hrál na harfu, aby zpíval, David hrával na harfu, aby zpíval Saulovi proti těm démonům, tak on byl teprve dítětem. No tenía una formación académica, no tenía formación musical, no tenía formación religiosa. Neměl nějaké speciální náboženské vzdělání, ani hudební, ani vědecké. Solamente tenía un corazón lleno del Espíritu Santo.
To jediné, co měl, bylo srdce naplněné Duchem Svatým. Y quiero que presten mucha atención a esta historia para ver el poder maravilloso de la música. A přál bych si moc, abyste věnovali velkou pozornost právě tady tomuto příběhu, jakou moc má hudba. Sabemos que la música nos puede hacer llorar y nos puede hacer reír. Víte, že hudba dokáže nás rozesmát, ale dokáže nás také i rozplakat. Por lo que hemos estudiado, sabemos que la música aún puede convertir nuestro corazón o calmarnos. To, co už jsme teď studovali, tak jsme si říkali, že hudba nás dokáže sklidnit, hudba dokáže změnit náš charakter, naše srdce. Pero este versículo nos lleva a la dimensión de lo invisible. Ale tento verš nás vede do určité neviditelné dimenze. Donde ángeles y demonios se disputan las almas de los hombres. Kde boží anděle a démoni satana bojují o srdce lidí, o jejich duše. Al principio de esta presentación yo les decía que algunos consideran la música entretenimiento y hay otros que la consideran un arte. Na začátku jsem vám říkal, že někteří lidé považují hudbu za umění a jiní za zábavu. Ahora entiendes por qué el tema de hoy se llama el poder de la música? A teď už rozumíte tomu, proč se ta dnešní prezentace jmenuje síla nebo vliv hudby? La música puede ahuyentar la presencia del maligno del lugar donde tú estás. Protože posvátná, ta správná, čistá hudba dokáže vyhnat démony a nečisté duchy z místa, kde se právě nacházíš. Ahora déjenme adentrar un poquitito más en la experiencia de Saúl. Tak když pokročíme v té zkušenosti Saula. Es posible que lean la segunda parte? Sí. Tak nemoc, kterou Saul trpěl, byla nazvána zářivá melancholie. Byla jako černý mrak a usadila se nad Saulovou myslí. Najednou zmizela jakoby kouzlem. Esto significa que los demonios atormentaban a Saúl de una forma especial. To znamená, že démoni, zlí duchové, trápili a trýznili Saula zvláštním způsobem. Producían en él una tristeza irregular, una tristeza que iba y venía. Mělo takový smutek, takovou zádumčivost, melancholii, která přicházela a odcházela. Y también se define como una nube negra sobre la cabeza de Saúl. Taky se definuje jako nějaký černý mrak, který měl Saul nad svou hlavou. En pocas palabras, ¿qué enfermedad de la mente nosotros podemos identificar con esas características? Kdybychom to zhrnuli, existuje nějaká nemoc, kterou bychom mohli popsat podobným způsobem? Tal vez depresión, možná, tal vez ansiedad. Možná deprese, možná úzkosti. De una u otra forma sabemos que la música venció a este tipo de males. A tak vlastně můžeme vidět, že hudba porazila tady tyto neblahé psychické vlivy. Estás deprimido, estás triste, la música correcta puede ayudarte. A tak když se někdy cítíte v depresi, anebo se cítíte smutní, tak ta správná hospodinová čistá hudba vás může osvobodit, poznést, pomoci vám. Estás enojado como Eliseo, entonces escucha música. A když jste někdy naštvaný, jako byl Eliša, a to právem, tak přesto všechno hudba vám může pomoci se sklidnit. A veces en nuestros hogares hay discusiones, hay diferencia de opinión. Někdy taky v našich domovech, že? Máme různé diskuze, které jsou někdy pořádně italské v rozdílech názorů. A veces no sabemos medir nuestras palabras y el ambiente queda enrarecido. A někdy nedokážeme kontrolovat svá slova, že?
A najednou se ta atmosféra celá zatemní. La música puede hacer de que el ambiente vuelva a ser saludable. A to, co dokáže posvátná hudba, je, že opět ta atmosféra se pročistí. Ahora vamos a ver a través de la ciencia cómo es que la música también afecta a nuestro cerebro. Teď se podíváme na to, jak hudba ovlivňuje náš mozek. Querida Jana, vamos a avanzar 5 diapositivas. 5? 5 hacia adelante. Uh-huh. Hasta donde dice la música y cerebro. The music and the brain. Yes. Tenemos. Exactly. Thank you. But we are sorry. Entonces, we will miss a lot. Yes. It's about time. It's about time. No. We have enough time. Nobody All is right. in a hurry here. Alright, no problem. Entonces, vamos a entender primero cómo el cerebro nos afecta. Takže teď se podíváme na to, jak hudba ovlivňuje náš mozek. Como la música trabaja a través de él para poder tocar nuestro interior. Jak hudba prostřednictvím mozku ovlivňuje celou naši bytost. Next. El sonido son ondas de presión en el aire. Zvuk, a to je v podstatě taková tlaková vlna, která se přenáší ve vzduchu. Esto genera una vibración y todo lo que vibra suena. A vlastně ten zvuk, ten vytváří vibraci a všechno, co vibruje, tak to zní. Nuestro tímpano también vibra y recoge esas vibraciones. A tak potom náš bubínek v uchu také vibruje a přenáší ty vibrace. Luego pasa al interior de nuestro oído y en la cóclea es convertido en energía eléctrica. A pak ve středním uchu se přenáší na kladívko a třmínek a vlastně se stává ten zvuk, ta vibrace, se stává elektrickým signálem. Entonces la música en ese momento deja de ser una vibración en el aire y pasa a ser energía eléctrica. A tak můžeme říci, že nyní se hudba proměňuje v určitou elektriku, která prochází lidským tělem. Yo no sé qué actividad hacen ustedes, pero a mí me gusta cantar cuando me baño. Já nevím, jak vy zrovna děláte aktivity, ale já strašně rád zpívám v koupelně. Hay algunos que son cantantes cuando hacen aseo en la casa. A je tady někdo, kdo se zpívá, když třeba doma uklízí? Hay otros que son cantantes cuando están conduciendo en el auto, en el carro. Někteří, když umývají auto, nebo řídí auto. Pero todos somos cantantes en algún lugar. Ale všichni zpíváme určitě, na nějakém místě, kde nás třeba neslyší, že? Entonces nos imaginamos a una persona que está haciendo el aseo. A můžeme si představit nějakého člověka, který zametá. Next. Y mientras esta persona está haciendo el aseo, escucha música. A teď si představte, že on poslouchá hudbu. Está barriendo con su escoba. A tak tam uklízí s tím smetákem. Está lavando los platos. A nebo třeba může umývat nádobí. Y mientras él está haciendo la actividad, su cerebro está trabajando la música. A zatímco on dělá nějakou manuální práci, tak jeho mozek pracuje na přijímání hudby nebo vysílání. Y el cerebro dice, ¿qué escucho? ¿Es un violín? A mozek si říká, co to právě slyším? To jsou housle? Es un piano, es una guitarra, ¿qué es? Je to klavír, nebo je to kytara, co to tam hraje v té písni? Luego de que el cerebro comprende
tres o cuatro instrumentos empieza a analizar el ritmo. Jakmile začne chápat, už jsou tady asi tři nástroje, tak začne vnímat také rytmus. Cuando el cerebro detecta patrones regulares, identifica un ritmo y puede decir, eso es música clásica, eso es rock, eso es pop. Jakmile mozek začne vnímat rytmus, tak dokáže už rozeznat, a toto je klasická hudba, a toto je pop, no toto je tvrdý rock. En medio de todos los instrumentos, el cerebro es capaz de identificar el más importante instrumento, la voz humana. A uprostřed všech těchto instrumentů dokáže mozek identifikovat nejkrásnější nástroj, a tím je lidský hlas. Mientras todo esto sucede, la persona todavía estaba riendo. A zatímco tohleto všechno mozek analyzuje, tak ten člověk stále pracuje. No le está prestando atención a la música, pero la música está trabajando en su cerebro. On se třeba až tak moc nesoustředí na tu hudbu, ale ta hudba už pracuje v jeho mozku. Y entonces el cerebro ahora empieza a discernir. ¿Es la voz de un hombre? ¿Es la voz de una mujer? ¿Es un niño? ¿Es un anciano? A tak ucho rozlišuje, je to mužský hlas, nebo je to ženský hlas, je to dětský hlas, nebo je to nějaký stařecký hlas. También es capaz de discernir si son muchas voces, es una sola, son mujeres, son hombres, o a veces quedamos en la duda. No a taky samozřejmě rozpozná, jestli je to solo, nebo je to kvartet, nebo jestli je to celý sbor zpěváků, někdy taky pochybujeme, co to je. También nuestra mente sabe categorizar si la persona canta bien, canta mal, canta suave o canta afinado. A někdy taky člověk dokáže rozeznat, jestli ten zpěvák zpívá dobře, špatně, nebo to je překřičené a někdy je to úplně nepříjemné. Es en ese momento cuando las áreas del lenguaje de nuestro cerebro analizan las letras de la canción. A právě v tento moment začnou ty zvukové vlny v našem mozku analyzovat slova, text a poselství té písně. Mientras tanto, todavía la persona estaba riendo y lavando los platos. No a v tom všem ten člověk stále pokračuje, uklízí nebo umývá nádobí. La persona ni siquiera se ha dado cuenta de todo lo que está sucediendo en su cerebro. A ten člověk se ani neuvědomuje, co se to všechno děje v jeho mozku. Hay veces en las que yo he estado viajando en un bus, leyendo algo. Někdy jedu autobusem, čtu si knihu. Cuando de repente aparece esa música reggaetón que ahora suena tan popular. A najednou začne znít populární hudba, nějaký reggaeton. Las letras son tan groseras que aunque no les estoy prestando de atención, a veces tengo que detenerme y preguntar, ¿en serio dice eso? Někdy ty slova jsou tak hrubá, že musím se soustředit na to, co čtu, protože bych musel se zastavit a říci si, je to vůbec možné opravdu toto zpívá? Aunque yo esté leyendo y concentrado en otra cosa, el cerebro está escuchando la música. I když já čtu a snažím se soustředit na jinou věc, tak můj mozek vnímá tu hudbu. Cuando yo era pequeño, mi mamá me regañaba si yo era desobediente. Když jsem byl malý, tak mě maminka vždycky pořádně vyčinila, když jsem ji neposlouchal. Me decía, hijo, lo que yo te digo te entra por un oído y te sale por el otro. A vždycky mi říkala, synu, co ti řeknu jedním uchem, jde tam a druhým jde pryč. Pero la música no es así. La música entra en nuestro cerebro y trabaja en nuestro cerebro. Ale hudba není taková. Hudba vstoupí do našeho mozku a v tom mozku pracuje. Next.
Es por esa razón de que nosotros tenemos la capacidad de memorizar música, aunque a veces incluso no nos guste. A právě proto máme tu schopnost zapamatovat si dobře hudbu, přestože se nám nelíbí. En la pantalla ustedes están viendo una imagen de resonancia nuclear. Tady vidíte obrazy z magnetické rezonance. Todos los puntos rojos y amarillos son los que demarcan la actividad cerebral. A všechny ty žluté i červené budíky ukazují, kde v mozku právě probíhá aktivita. Lo que ustedes están viendo es una persona que está escuchando música y todo su cerebro está activo. A to, co tady vidíte, je člověk, který právě poslouchá hudbu a vlastně ta hudba se různě projevuje v různých částech jeho mozku. ¿Puedes leer la cita, por favor? Sí. Myslím, že existuje dostatek důkazů, jež ukazují, že hudební prožitek, projev i forma hudby, všechny tyto věci mění váš mozek, řekl doktor Charles Lim, docent z Hopkinsovy univerzity. La cita del doctor Charles nos indica algo potente, poderoso. A ten citát nám naznačuje něco velice silného. La música por sí misma transforma el cerebro. Že hudba sama o sobě mění náš mozek. Y se mencionan tres formas de cambiar el cerebro. A jsou tady zmíněny tři formy, jak dochází ke změně našeho mozku. La experiencia musical quiere decir cuando uno escucha música. A hudební prožitek, tím se chce říct, že když člověk tu hudbu prožívá, když ji poslouchá. También él menciona cuando una persona toca música, toca un instrumento. Další, co je, když člověk hraje na nějaký nástroj, to znamená hudební projev. Y por último, él menciona a los que escriben música sin tocar ningún instrumento, sin oír música. A pak třetí vliv hudby je na ty, kteří hudbu komponují, aniž by ji hráli nebo zpívali. No importa si eres músico o no lo eres, la música te va a cambiar tu cerebro. Ať jste hudebník nebo nejste hudebník, hudba definitivně změní váš mozek. Next. Tenemos áreas de nuestro cerebro dedicadas a la tonalidad de la música, tenemos áreas dedicadas al ritmo de la música y áreas dedicadas a las letras de la música. Máme v mozku oblasti, které jsou zaměřeny na rozpoznání tónu hudby, rytmu hudby, ale také textu a významu slov. Y todo esto funciona a un nivel inconsciente. A to všechno funguje v našem mozku bez našeho vědomí. Tú no te das cuenta de esto. Vy si to vůbec neuvědomujete. Vamos a avanzar dos, más adelante, dos diapositivas. Entonces, tenemos que el cerebro se ve afectado por la música. Takže jsme si řekli, že mozek je ovlivněn hudbou. ¿Has tenido alguna vez un gusano en el oído? A už jste to taky tak měli, že jste někdy se nemohli zbavit nějakého jednoduchého rytmu nebo nějaké jednoduché písně. Říká se tomu, že máte červíka v uchu. Siempre que hago esta pregunta en las iglesias, los hermanos me dicen no. Ne, vždycky mě lidi řeknou, já žádného červa v uchu nemám. Pero el gusano de oído es la forma en que se dice cuando se te queda una canción pegada en el cerebro. Někdy se to totiž stává, že vám pořád v mozku zůstává, opakuje se nějaká jednoduchá melodie. Yo tengo un hijo de 3 años y a veces coloca una canción que se llama The Wheels on the Bus. A jeden můj malý chlapec, kterému se věnují, tak on stále poslouchá, nebo se mu vrací písnička. What is the kind of the music? When he listens to the song?
The wheels on the bus. Jo, takže jste slyšeli, tahle písnička se mu pořád vrací. Él puede escuchar esta canción durante un día entero. A on tuhle písničku může od rána do večera pořád poslouchat. Es muy parecido a las torturas que hace Estados Unidos en la cárcel de Guantánamo. Oh, wow. A něco podobného dělají, když mučí lidi například na Guantánamo. Pero cuando yo no me doy cuenta, yo empiezo a tararear la canción. Ale když já tomu když si nedávám pozor, tak najednou zničím nic, já zpívám tu písničku taky. ¿Por qué sucede esto? ¿Cómo es que nuestro cerebro guarda esa información en la cabeza? Jak to, že se tohle děje? Proč si ten mozek pořád dokola to opakuje a nemůžete se toho zbavit? Next. Esto sucede porque la música tiene una doble naturaleza. A je to proto, že hudba má takovou dvojí přirozenost. Tiene un lenguaje hablado y tiene un lenguaje emocional. Má jednak řeč, která je mluvená, ale také i poselství, které je emocionální. Por tanto, mientras el lóbulo frontal está analizando la voluntad, la razón, el juicio, el pensamiento y la conciencia. Můžeme říci, že přední mozkový lobek hlavně registruje věci, které se týkají úsudku, rozumu, vůle, myšlení, ale také i našeho svědomí. Otras partes de nuestro cerebro están analizando los sentimientos, las emociones y los vínculos afectivos. A pak jiné části, ty nižší mozková centra, zase registrují pocitové vazby, emocionální prožitky. Este es un factor doble que tiene la música que la hace única. A právě to je ten dvojí aspekt hudby, který ji dělá jedinečnou. Porque cuando tú unes una música fuerte a un evento, se forma un recuerdo. Protože pokud posloucháte silně nějakou hudbu, tak ona se vám propojí s určitou událostí a tím se vám vytvoří paměťová stopa. Hay música que hace recordar a tu abuelita. Hay música que hace recordar a tu ciudad donde naciste. Je hudba, která je typická pro vaše babičky. Je hudba, která je typická pro město, kde jste se narodili. En los eventos deportivos, en los deportes, la gente canta orgullosa el himno de su nación. A vy si určitě vzpomínáte, že třeba při sportovních událostech lidé zpívají své hymny, jejich národní hymny. Esa es la razón por la cual el cerebro tiene la capacidad de almacenar música, mucha música. A to je důvod, proč náš mozek si vlastně dobře pamatuje hudbu. Es posible que tú olvides algo que leíste en un libro, pero lo que tú cantas permanece allí. Je celkem možné, že zapomenete to, co jste někdy četli v nějaké knize, ale to, co jste zpívali, to zůstane zapsáno ve vaší mysli. En Israel, los judíos acostumbraban a cantar porciones de la Biblia para memorizarlas. Víte, že v Izraeli bylo zvykem zpívat určité porce části Bible, proto, aby si je mohli dobře zapamatovat? Vamos a avanzar dos diapositivas, por favor. Mi abuela se llamaba Iris. Mám babičku a ta se jmenuje Iris. Era una cantante de ópera de los años 40. Představte si, že ona zpívala v opeře ve 40. letech. 1940. Ella falleció, ella murió a los 98 años. Ona zemřela v 98 letech. Y murió teniendo la enfermedad de Alzheimer. A zemřela na Alzheimer.
Lo interesante de todo el asunto es que ella olvidaba todas las cosas. A samozřejmě víte, jak to je u Alzheimera, zapomínáte téměř na všechno. Se olvidó de su hija y se olvidó de sus nietos. Zapomněla na svou dceru a na svá vnoučátka. Se olvidó de la época, de la hora y de la fecha. Zapomněla na svoje, na všechny ty datumy a jaký je čas. Pero recordaba perfectamente las canciones de ópera que cantaba en su juventud. Ale perfektně si pamatovala všechny ty písničky z opery, které zpívala, když byla mladá. Cuando ella tenía 10 años, escuchó una canción. Když měla 9 let, tak slyšela jednu písničku. Y la canción es una canción mexicana popular. A to byla taková populární mexická písnička. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar. Že šváb, šváb, už nemůže chodit. Esa canción es, ella la conoció cuando tenía 10 años. A ona poznala tuhle písničku v 9 letech, nebo 10. ¿Cómo es posible que después de casi 80 años todavía la recordaba perfectamente? Jak je možný, že téměř po 80 letech si stále tuhle písem perfektně pamatoval? No sabía quién era su hijo, no sabía quién era su nieto, pero sí sabía que la cucaracha podía caminar. Neznala ani svoje děti, ani svoje vnoučata, ale znala perfektně, že šváb už nemůže chodit. A ver, querida hermana Jana, ¿me puedes decir una canción de cuna que se cante popularmente en República Checa? Ahora. No sé, yo no la escucho más. Yo no la escucho ahora. Máte nějakou písničku, která se teď hodně zpívá? Puede ser cuando tenemos las demostraciones, cantamos sobre la libertad y que es muy hermoso cuando tenemos, cuando riemos y cuando podemos perdonar. ¿Quieres nosotros? A že máme tu písničku, možná takovou tu, co se teďka zpívá na těch demonstracích. Krásný je vzduch, krásnější je moře. Je? Pamatujete? Muy bien. Las canciones de cuna son la prueba mayor del poder de la música para memorizar cosas. A tak můžeme říct si, že tady tyto národní písně jsou velice důležité pro to, abychom si zapamatovali určité události. Mi hijo canta una canción que se llama La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. Můj syn často zpívá, mám tady krávu, má velkou hlavu a velký ocas. Yo no sé en qué momento dejan de importarnos esas cosas. Já nechápu, proč zrovna tohle bylo tak důležité dát do písně. Pero lo importante es que las llevamos hasta nuestra muerte. Ale to, co je důležité, máme to v hlavě a nosíme si to tam až do smrti. Y eso me hace preguntarte en esta hora, ¿qué es lo que tienes almacenado en tu cabeza? A to mě vede k tomu, abych se vás zeptal, co to vlastně máte všechno naakumulované ve vaší mysli? Cuando yo tenía 17 años cantaba música hip hop en la calle. Když jsem měl 17, tak jsem zpíval hip hop normálně na ulici. Tenía un grupo de hip hop y cantábamos letras llenas de sexo, drogadicción, pandillas y todo ese tipo de cosas. A tak jsme měli opravdu hrozná slova, zpívali jsme o sexu, o nemorálnostech, no prostě nemoc poznášející slova. Yo tenía una lengua muy sucia, hablaba muchas groserías en las canciones. Měl jsem takovou opravdu nečistou řeč a říkal jsem opravdu
neslušné věci v těch písních. Hace 22 años me bauticé, me convertí y dejé toda esa música. A je to asi 22 let, kdy jsem se obrátil a nechal jsem se pokřtít a všechny tyhle věci z té špatné hudby jsem dal pryč. Pero el año pasado un amigo que me conoce de antes me mostró una de esas canciones. Ale je to asi před rokem, kdy mě můj přítel, který mě znal z té doby, ukázal jednu z těch písní, co jsme zpívali. Y saben, aunque me dio mucha vergüenza, le confieso, todavía me sé la letra entera. A musím vám říct, že přestože jsem se za tu hudbu styděl, tak až doteď si přesně pamatuju všechny její slova. Y yo le decía a Dios, Señor, cuánta basura tengo en mi cabeza. A tak jsem říkal, Pane Bože, co já mám, prosím tě, všechno za odpadky v té své hlavě. La música del mundo, la música secular, a veces entrega mensajes tan feos. A hudba ze světa někdy má tak ohavná poselství. Hay otros mensajes de la música secular que parecen inofensivos, pero sin embargo tienen algo de malicia. Jsou jiné typy hudby anebo písně ze světa, které možná se nebudou zdát tak vulgární, a přesto jejich poselství je svým způsobem nebezpečné. Aquí en español hay una canción que tiene un coro que dice tengo derecho a ser feliz. A tady je jedna taková píseň, která říká já mám právo být šťastný. Esa era una canción muy popular en el año en los años 90 y en los años 2000. Tak asi v těch 90. letech nebo kolem roku 2000 to byla velice populární píseň. Ustedes no tienen idea de cuántos matrimonios deshechos utilizan esa canción para separarse y toman esa frase. Ani si nedovedete představit, kolik manželství se rozvedlo a použili právě tady tuto frázi, já mám právo být šťastný. Me voy porque yo tengo derecho a ser feliz. Já od tebe odcházím, já mám právo být šťastný. Queridos amigos, miren cuántas cosas tienen en su cabeza. A tak zamysleme se dnes, kolik věcí máme ve své hlavě. Se les van a olvidar sus hijos, pero no se les va a olvidar la música. Možná zapomenete na své děti, ale na hudbu, kterou jste naakumulovali do své mysli, na to nezapomenete. Ayuden a los jóvenes a comprender esta gran verdad. De que no van a olvidar lo que están escuchando. Pomozte mladým lidem pochopit, že nezapomenou na to, co vkládají za poselství do své mysli. La Biblia dice en el libro de Proverbios, así como el hombre es en su pensamiento, así es él. V knize přísloví je známý verš, který říká, jak člověk myslí ve své mysli, takový je. Y todo lo que tú escuchas en algún momento va a influir en tu mente y en tus pensamientos. A to, co posloucháš kdykoliv, tak ovlivní tvé myšlenky. Next. Por esa razón es muy importante entender cómo la música influye en nosotros. A proto je tak důležité porozumět, jak nás hudba ovlivňuje. Aunque no lo crean, la música también puede modificar nuestro comportamiento. A i když tomu nemusíte úplně věřit, tak hudba dokáže ovlivnit vaše chování. En pantalla podemos ver un experimento científico en una subasta. Tady vidíte jeden vědecký pokus, který se dělal v obchodní síti. Escogieron al azar dos grupos de personas para este proyecto. Oni si zvolili dvě skupiny.
A un grupo lo colocaron en una sala donde había música y al otro en una sala donde estaba todo en silencio. A tady v tomto experimentu, to nebylo ještě v obchodních sítích, ale toto byl experiment ve dvou rozdílných místnostech. Mientras se estaban subastando cosas, entonces ellos fueron incitados a comprar. A tam vlastně poslouchali určitou hudbu a byli nabádáni k tomu, aby si koupili něco. Después de un tiempo cambiaron a los grupos de lugar y los que estaban en silencio escucharon música y los que estaban en música escucharon silencio. A pak ti, kteří byli v tichu, tak těm byli poslouchat hudbu a ti, kteří poslouchali hudbu, tak ti byli v tichu. Adivinen qué? Los que escuchaban música y estaban expuestos a la música gastaban más dinero que los que estaban en silencio. Aha, takže přece jenom to bylo v obchodních sítích a bylo to o tom, že tam, kde prostě tu hudbu žádnou nedali, tak utráceli méně. Tam, kde tu hudbu dali, tak ti lidé utráceli více. Cuando tú vas al supermercado, la música que escuchas no es música colocada al azar. Víte, ta hudba, kterou vy posloucháte, když jdete nakupovat, tak to není jenom tak hudba, která by měla být někde v pozadí. Cuando tú entras a un banco y hay que esperar mucho tiempo, la música no está puesta al azar. Ta hudba tam není dána jenom tak náhodou. La música se compra pensando en que produzca en ti tranquilidad, paz. Ta hudba tě má sklidnit. Porque cuando uno está en un banco y la fila se demora y la gente se demora, entonces a uno le da rabia. Vy si představte, že jste v bance a teď ta fronta je dlouhá a teď už ti lidi jsou naštvaní. Por eso colocan música para calmarte. A proto tam dávají hudbu, aby ty lidi sklidnili. Y cuando estás en el supermercado, colocan música alegre. A když jsou lidé v obchodních centrech, tak tam zase dávají hudbu, která je radostná. Música alegre, que esté de moda y también bailable. Většinou to musí být moderní hudba a musí být to určité taneční rytmus. Y así cuando tú miras el producto, no ves si es saludable o no es saludable. A vy se díváte na ty výrobky, ani nevíte, jestli je to zdravé nebo to není zdravé. Tampoco miras si es económico o es caro. A už se ani nedíváte na to, jestli je to levné nebo je to drahé. Tú simplemente vas echando en tu carro y vas echando en tu carro hasta el momento en que llegas a pagar. A tak to přihazujeme do toho košíku, až přijdeme k pokladně. Oh sí, solamente allí te diste cuenta cuánto echaste en el carrito. A teď najednou si uvědomíte, kolik jsem toho naházal do toho vozíku. La música tiene el poder de modificar el comportamiento. Tak můžeme říci, že hudba má moc ovlivnit naše chování. La música tiene el poder de guardar en tu memoria cosas hasta el día de tu muerte. Hudba má moc do naší mysli zapsat poselství, která si budeme pamatovat až do smrti. La música tiene el poder de transformar el corazón de una persona. Hudba má taky moc proměnit srdce člověka. La música tiene el poder de destruir la presencia del enemigo. Hudba má moc zahnat přítomnost nepřítele. La música es capaz de vencer enemigos invencibles. Hudba má schopnost porazit neviditelné nepřátele. La música tiene el poder de calmar el corazón para que descienda el Espíritu Santo. Dokáže také uklidnit srdce, aby mohl sestoupit na nás Duch Svatý. La música fue utilizada por los nazis para invadir toda Europa. Hudba byla používaná i nacisty, proto aby mohli
udělat invazi celé Evropy. En una fe y en un propósito para alabar a Dios. Hudba nás může sjednotit k stejnému záměru, abychom chválili Boha. Que nunca te digan que la música solo sirve para entretener. A tak vám nechci říct, že hudba je tady pouze proto, aby byla zábavou. Que nunca te digan que la música solo es un arte, depende del punto de vista. Ať vám nikdo neříká, že hudba je neutrální umění, že to záleží na vašem vkusu. No es un Leonardo da Vinci, no es un Miguel Ángel. To není ani Michelangelo, ani da Vinci. Es un poder, es un don de Dios. Hudba má vliv, je to síla, ale může to být také i svátý dar Boží. Se puede utilizar para bien y para mal. Může se použít jak pro dobro, tak pro zlo. Les termino con una historia. Chci zakončit s jedním příběhem. En Colombia suelen hacer peleas de gallos. V Kolumbii často mývají boje kohoutů. Y ponen a dos pollos a pelear entre sí. A většinou dají dvě pojitos. Aha, ok, ty dva kohouty, aby proti sobě bojovali. Y hay mucha gente que va a ver estas peleas de gallos. A přichází hodně lidí a dívat se právě tady na tyto jejich zápasy. Un hombre invitó a su amigo a ir a una de esas peleas. Jeden člověk pozval své přátele, že půjdou spolu tady na ty zápasy kohoutí. El que estaba haciendo la invitación era el dueño del lugar donde se hacían las peleas. A ten, který ho pozval, tak to byl majitel zrovna toho objektu, kde se ty zápasy děly. Entonces su amigo aceptó y fueron a ver las peleas de gallos. Tak jeho přítel to přijal a šli spolu. En la primera pelea había un gallo blanco y un gallo rojo. A v jednom měli modrého kohouta a v tom prvním zápase a červeného. Y el dueño del lugar le dijo a su amigo, hoy va a ganar el gallo rojo. A říká mu ten majitel toho místa, podívej, dneska vyhraje modrý kohout. Ne, promiňte, červený. Dneska vyhraje červený kohout. Al pasar la pelea se dio cuenta que el gallo rojo ganó la batalla. A skutečně na konci vyhrál červený kohout. Y el hombre maravillado decía, wow, qué inteligente es mi amigo. A teď ten přítel říká, ten můj přítel je vážně chytrý. Tiene tanta experiencia que sabe quién va a ganar de solo mirarlo. Má tolik zkušeností, že jenom se na to podívá a ví, kdo zvítězí. Entonces, el dueño del lugar invitó a su amigo a la semana siguiente. A tak ten majitel znovu pozval toho svého přítele další týden. Y había un gallo rojo y un gallo negro. A pak spolu bojovali červený kohout s černým kohoutem. El dueño del lugar le dijo, hoy va a ganar el gallo negro. A pak mu zase ten majitel říká, dneska vyhraje černý kohout. Y adivinen qué, ganó el gallo negro. A hádejte co, zas to vyhrál ten černý kohout. Su amigo decía, wow, qué increíble, tú sabes quién va a ganar. A ten přítel říká, jak je to možný, že vždycky víš, kdo vyhraje. Y su amigo le decía, claro que sí, lo sé. A mu říká, jasně, že vím, kdo to vyhraje. Así que el dueño del lugar lo invitó por tercera vez a las peleas de gallos. A když ho po třetí pozval na kohoutí zápasy. Ahora había un gallo blanco y un gallo negro. A teď tam byl bílý a modrý kohout. Y le dice, hoy va a ganar el gallo blanco. Y ganó el gallo blanco. A samozřejmě mu řekl, vyhraje bílý kohout a vyhrál bílý kohout.
Y finalmente el amigo, con toda la curiosidad del mundo, le pregunta: ¿cómo lo haces para saber eso? Tak se ho nakonec zeptal ten pozvaný přítel: prosím tě, jak to vždycky víš? Y entonces el dueño del lugar le dice: muy fácil, te voy a decir mi secreto. To je jednoduché, já ti řeknu moje tajemství. Durante toda la semana alimenté al gallo blanco y al negro lo dejé sin comer. Celý ten týden živím toho kohouta a krmím ho pořádně, který má vyhrát. A toho, který nemá vyhrát, tomu nechávám půst. No había ninguna magia dentro de las peleas de gallos. Takže zatím nebyla žádná magie, a kdo vyhraje. La Biblia dice en el libro de Gálatas que hay una guerra entre la carne y el espíritu. Biblia hovoří o tom, že mezi duchem a tělem je určitý boj. Y dice que la carne pelea en contra del espíritu y el espíritu en contra de la carne. A je tam napsáno, že tělo bojuje proti duchu a duch bojuje proti tělu. El gallo que tú alimentes va a ganar la batalla. I ten kohout, kterého budete živit, ten vyhraje. Si tú llenas tu cabeza con música y con imágenes que te hagan más carnal, vas a ser más carnal. Když budeme poslouchat hudbu, která nás bude dělat více tělesnými, tak potom budeme více tělesní. Y si tú buscas música elevadora y espiritual, tú también vas a ser más espiritual. A pokud budete hledat hudbu, která je více hlubší a je více duchovnější, budete potom také více duchovními bytostmi. La decisión es tuya y Dios te bendiga. A rozhodnutí je na vás. Tak kež vám Pán v tom požehná. Amen. Gracias. Jonathan, puedes orar con nosotros, Finn? Claro que sí. Cerremos nuestros ojos. Můžeme sklonit své hlavy závěrečné modlitby. Amado Dios, gracias por el poder de la música. Milovaný Bože, chceme ti děkovat za moc tvé hudby. Es un don maravilloso que tú dejaste en este mundo para nosotros. Je to úžasný dar, který jsi, Pane, dal pro nás v tomto světě. Ayúdanos a usar la música con sabiduría. Pomáhej nám, Pane, volit si tu správnou hudbu, tvou moudrostí. Queremos cada día ser más espirituales. Toužíme být, Pane, každý den více duchovními bytostmi. Bendícenos y bendice a nuestras familias. Požehnej, Pane, každému z nás, našim rodinám. En el precioso nombre de Jesús. Amén. Za to ti děkujeme v tom vzácném jménu Ježíše Krista. Amen. Gracias. ¿Vamos a tener algunas preguntas? Sí, por supuesto. Aha. Takže máte možnost se také i ptát, pokud byste chtěli, můžete se ptát i vy, kteří jste přihlášení, ale také i vy tady v sále, tak můžete, pokud máte nějaké dotazy ohledně hudby. Have you ever heard about the area of musicotherapy? Musicotherapy, how they are using it, but usually it's connected with Eastern religions and deep sounds. Have you heard about that? Are you speaking with me? Yes, that's the question. It's a little confusion because you are speaking in English. But yeah, no but problem. You know we are bilingual, huh? All right. No problem. Musicoterapia se basa en este tipo de principios científicos. Ano, existuje tady obor, který se jmenuje muzikoterapie a je samozřejmě založený na vědeckých principech.
La Organización Mundial de la Salud ha reconocido las propiedades benéficas de la música en la recuperación de los pacientes. Světová zdravotnická organizace si uvědomuje, jakou moc má hudba pro uzdravení pacientů. Es por eso que en algunos lugares nosotros hemos podido ir a cantar a hospitales. Proto jsme taky na mnoha místech chodili do nemocnic a zpívali jsme pacientům. También la música es muy utilizada en salud mental. A také se hudba hodně používá pro uzdravení mentálních nemocí. Mientras yo estaba mencionando como yo no mencioné un estudio que aparece sobre el Alzheimer. Já jsem vám neřekl jednu studii, která je ohledně Alzheimerovy choroby. Pero mientras yo estaba hablando de mi abuelita, apareció ahí un estudio sobre el Alzheimer. A když jsem hovořil o té své babičce, tak tam jsem narazil také na jednu studii o Alzheimere. El estudio habla de el potente uso de la música ese es un estudio de la Universidad de McGill en Montreal, Canadá. Je to studie z Montrealu, z Kanady, z jedné univerzity. El Alzheimer tiene distintas etapas. A víte, že Alzheimer má určité etapy. Y en las primeras etapas se suele olvidar cosas sencillas. A většinou v té první fázi ti lidé pouze zapomínají jedna jednoduché věci. Pero en las últimas etapas de la enfermedad es terrible, se les olvida incluso a los pacientes cómo hablar. Ale v těch posledních fázích je to strašné, tam zapomínají na všechno, dokonce i na to, jak mluvit. Y ya no son capaces de emitir palabras, solamente hacen gemidos. A už nejsou schopni říkat žádná slova, už jenom dělají ty zvuky. En la Universidad de McGill sometieron a pacientes con Alzheimer en todas las etapas a la música. Tak oni tam pozorovali pacienty s Alzheimerem v různých etapách a jak na ně působí hudba. Pero no a cualquier música, sino la música que ellos oían cuando tenían juventud. Ale ne jakákoliv hudba, ale hudba z jejich mládí. El resultado fue asombroso. A ten výsledek byl překvapivý. Los ancianos cantaban las canciones, otros lloraban. A ti staří lidé začali zpívat ty písničky, jiní začali plakat. En las etapas más avanzadas, cuando ya no podían hablar, se sonreían o incluso bailaban. A v těch pozdních etapách, kdy už třeba neuměli ani mluvit, tak najednou se rozmluvili tou písní a někteří dokonce začali tancovat u toho. Eso ha motivado a que en muchos hogares de ancianos alrededor del mundo se utilice la música para frenar el avance del Alzheimer. A tak se to v mnoha domovech důchodců začalo používat k zastavení právě pokroku Alzheimer. No solamente el Alzheimer, también la depresión, también el autismo. Ale nejenom na léčbu Alzheimera, ale také autismu a nebo depresi. Muchas enfermedades de la mente y del corazón pueden tratarse por medio de la música. Mnoho nemocí se mysli i těla se mohou léčit právě hudbou. Pero no cualquier música, tiene que ser música tranquila, pacífica. Ale ne jakoukoliv hudbou, nějakým dráždivým, agresivním tónům a rytmům, ale hudbou, která je sklidňující, plná pokoje. Porque la música que es excitante, en el caso de la esquizofrenia, la sobreexcita. Protože vzrušující hudba, disharmonická hudba, rytmická, ta je předráždí. A oni naopak potřebují sklidnit. Yo creo que eso puedo contestar por ahora. Sí, gracias. Takže to byla odpověď na muzikoterapii, můžete ji použít pro zdraví vašich
blížních i vaše zdraví. Máte ještě nějaký dotaz vy, nebo vy? Můžu říct svoji životní zkušenost? A to asi bude lepší až nakonec. Spíš dotaz. Dotaz, jenom krátký, stručný dotaz. Když zpíváš píseň, víš, aha, křesťanskou, tak opravdu to pomáhá. Aha. They want to say that really they experience that when they are singing Christian song, that it really helped them with the mood and yeah, with the victory. Yeah. So exactly what you said. Arišo, ty chtěl jsi něco? Píseň, která byla součástí rockové opery Jesus Christ Superstar. A conoces la canción que era en la ópera cristiana Jesus Christ Superstar? Yeah, to sí, conozco la obra. Úvodní a závěrečná znělka. En fin y también en lo empezó. La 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 la. Jo? Prosím. He escuchado la obra completa, pero no le hace mucho tiempo y como que no le he prestado no le he prestado atención a las diferentes secciones. Sí, it's the song that is from on the beginning and at the end, and it's prosím tě, dej nám, Pane, sílu. Chceme zažít podle slov tvých žít. Celá opera byla inspirována, hudba i slova byla inspirována démony. The author said that the whole opera was inspired by demons at one sound. Pod vlivem drog psali hudebníci. And those who composed it, they were writing it under the influence of the drugs. Nyní tuto píseň používáme jako svatou píseň při bohoslužbách. But je to tak v pořádku? But now we are using this song as a sacred music during our worships. Is it okay, do you think? All right. I think that I think the problem is related to music. It's a problem. It's a very sonalized. It's for regions. You have your problems in your regions, and our regions we have other problems. I mean, you understand me? Yes. Česko máme různé druhy hudby v různých oblastech světa a musíme se učit je rozpoznávat, ty typy hudby. Mm-hmm. But Jesus Super Rockstar is not the most famous piece of worship music here in Latin America. Tady v Latinské Americe tuhle tu operu moc neznáme. But it can be very popular in Europe. I have not the assurance about that. Samozřejmě to může být v Evropě populární. Yeah, it's just pero what? Yeah, it's just a pero, sí. Go ahead. Pero normalmente, normalmente una persona tiene que entender qué es lo que escucha o también quién es la persona que en cierta medida lo crea. Ale měli bychom se zamýšlet nad tím, že není jenom o tom, jak ta píseň vypadá, ale také kdo ji složil a jak ji složil. Una persona una vez me dijo, yo no escucho música de Beethoven porque Beethoven era masón. Jeden člověk mi jednou řekl, neposlouchám Beethovenovu hudbu, protože on byl zednář. Hay otro que me dijo, yo no escucho la música de Paganini porque Paganini para hacerse propaganda decía que su música era inspirada por el diablo. A také Paganini tvrdil, že jeho hudba byla inspirovaná ďáblem. También hay otros que dicen yo no escucho música de Mozart porque Mozart era un alcohólico y un vividor, alguien que vive en fiestas. A jiní zase říkají neposlouchám Mozarta, protože to byl alkoholik a prostě chodil na různé ty večírky. Zednář.
En realidad que uno puede en realidad discernir, digamos, por medio del autor algunas cosas en la música. A tak někdy můžeme s prostřednictvím poznatku o tom autoru poznat více o té hudbě. Pero la música en sí tiene que tener ciertos principios bíblicos que nos van a enseñar entre lo correcto y lo incorrecto. Ale pravdou je to, že hudba musí mít splňovat určité kritéria a parametry, které nám Bible dává, abychom ji mohli zařadit mezi správnou a nebo nesprávnou. Ahora bien, lo que dice mi querido amigo sobre la música de Jesucristo Superestrella. To, co říká Ríša ohledně té opery Ježíš Kristus Superstar. Se puede tomar con un principio bíblico que aparece en Filipenses 4:8. A tak můžeme se na to podívat z pohledu Filipenských 4:8. Ahí Pablo nos dice que debemos buscar todo lo de buen nombre, todo lo honesto. A Pavel nám tam říká, přemýšlejte o všem, co je čisté, co má dobrou pověst, co se považuje za ctnost. Si alguna pieza musical tiene mala fama, debemos evitarla. Pokud má určitý hudební projev špatnou pověst, tak správně bychom se tomu měli vyhnout. Pablo nos lleva a utilizar el sentido común también para poder decir esto no es apropiado. A Pavel nás tady vede k tomu, abychom používali zdravý rozum, abychom uměli říci, to je vhodné, anebo to není vhodné. Espero haber podido responder su pregunta. Sí, gracias. Y vamos a aprender más sobre cómo elegir. Sí. Aha. Ano. To, co tu vlastně dal Ríša, ten dotaz, tak my tu písničku zpíváme, ale my u ní myslíme na Boha. Jestli tam může být rozdíl, když by někdo myslel na jiného pána než Bůh, na toho jiného, tak pak ten význam asi může, to působení na tělo asi může být úplně jiné. Na psychiku. The question is, when you sing it with the most purest desire to glorify God, because the words are perfect, the music is good, it's nothing against it, it's you want to worship not God, and you don't know anything about the author and that it was inspired on the seance under the drugs, you don't know about it, and you sing it with the best intentions, it doesn't have drums, it has correct rhythm, do you think it can be a curse? To byl dotaz. Yeah. To nebylo tvrzení. Já to říkám, já se odpám, jestli si myslím, jo. Že to je špatné. Aha. Jestli to může mít. Can you explain me a little more, please? Yeah. What is the question? What the question is? Yeah, the question was that the song is not bad. The song has nice words. It has good message. It brings us to unity. It helps us to gain more strength from God because the words are perfect. They are nothing against God. Yeah. So the only thing that is against God is when you know that it was created in the seance under the evil spirits, and that it was created under the drugs. Oh, right. Then you are speaking about Christian music created under the influx of the drugs, right? Yes. Že když někdo dělá prostě křesťanskou hudbu pod vlivem drog. You know, Jonathan, Ellen G. White is writing that it depends on the arrangement, on the way how the people are playing, singing, because one piece of music you can make as a holy, sacred music, and the same music you can make, but wrong way, and it can be misused, it can be a curse, but rightly performed, it can be a blessing. All right. I can answer very, very short. In the book of Amos. V knize Amos, k tomu jeden princip. We have an example of
a some kind of situation very similar. Je tam podobná situace. The singers of the temple, they were very crazy people. Tam tehdy ti zpěváci byli trošku takový blázniví. Te lo voy a decir en español mejor para que suene mejor. Sí, okay. Pero los cantantes del templo tuvieron un periodo de locura. Měli v podstatě takové období, kdy se zbláznili. Y en ese momento muchos de ellos se volvieron alcohólicos. A v té době prostě mnozí z nich byli alkoholici. Pero seguían cantando en el templo. Ale pořád zpívali v chrámu. Y Amos habla en contra de ellos. A Amos ale proti ním hovoří. Y Dios les dice, no voy a recibir más su alabanza. A Pán Bůh jim říká, já už více nechci vaši chválu. No me traigan más ofrendas, no quiero más festivales. On mi říká, už mě neroste více vaše oběti, já už nechci více vašich slavností. En ese momento el Señor les dijo, detesto, aborrezco el sonido de sus salmos. A on říká, už je mi ohavný, pohrdám tím zvukem těch vašich písní. En hebreo, la palabra significa, tengo ganas de vomitar. Sí, sí. A v hebrejštině to slovo znamená, je mi z toho na zvracení. Y eso es una realidad bíblica. A to je biblická skutečnost. Dios no escucha todas las oraciones. Pán Bůh také nevyslýchá všechny modlitby. Dios no acepta todas las ofrendas. Pán Bůh ani nepřijímá všechny oběti. Y Dios no escucha todas las canciones. A Pán Bůh ani nemůže poslouchat všechny naše písně. Aunque sean buenas. I když zní dobře. Wow. Les voy a buscar el texto, mientras tanto me dan la siguiente pregunta, porque jo, já bych para que no me dejen de mentiroso. Já vám najdu ten text od toho Amosa, abyste neřekli, že si něco vymýšlím. Ale tak to je, no. Blažená nevědomost, že? Když nevíme, kdo to zkomponoval, ale někdy nám to může pomoct. Una pregunta más? Máte ještě nějaký dotaz? Martin Luther používal lidové písně z bavorských hospod. Lutero usava los cantos de gente común de los templa, como se dice, from the pubs. Yeah. Dal na to svatá slova. El ponía los palabras santos a estos cantos. A zpívalo se to při bohoslužbách. Y ellos lo usaban durante los cultos. Dnes je to píseň číslo 3. Yes. Ahora tebe, Boha, chválíme. Ahora lo tenemos en nuestro himnario número 3. Tebe, Boha, chválíme. ¿Sabes lo? V jiném tempu. Yeah. En otro tiempo. A s jinými slovy. Y también con otros palabras. Ale je to původní bavorská pijánská písnička. Pero es originalmente un canto de los pubs. Dnes jako vzácná chorál píseň při slavnosti Večeře Páně. Y ahora lo usamos durante Lord's Supper. Supper. Ale jako bavorskou pijáckou už to dneska nikdo nezná. Pero ahora ninguno lo conoce como canto de los alcohólicos. Proto je v pořádku, že ji zpíváme při bohoslužbách. And that's why they say it's okay if we use it during the worship. Klíčové slovo je asociace. So the key word is association. What's it? All right. All right. Yo creo que
podemos hacer más adelante un capítulo solamente de Lutero. A mohli bychom hovořit o Lutherovi více? Pero para contestar brevemente, Lutero agregó una canción secular dentro del himnario luterano. A Luther používal tyto písně a zaznamenal je do luteránského zpěvníku. Solamente había uno de origen secular, todo el resto eran canciones recopiladas, pero que tenían un origen religioso. A měl pouze jednu, která byla takového toho lidového původu, ale potom většinu z nich měly ty, které byly původu náboženského. La letra de este himno básicamente decía: desde una tierra lejana he venido hasta aquí. A ta jedna světská byla: z vzdálené země přicházím sem. Era una canción de peregrinos. A to byla píseň poutníků. Y no decía nada ofensivo ni sensual. A neříkala nic, co by bylo pocitového, smyslného a podobně. Ani urážlivého. Pero la letra fue transformada para hablar del viaje de los cristianos hacia el cielo. Ale ty slova byly přetransformovány na cestu vlastně věřících lidí do nebe. El himnario luterano, en el primer himnario luterano, ese himno apareció. A v tom prvním luterském zpěvníku tato píseň se objevila. Pero solamente 4 años después salió un nuevo himnario. A 4 roky poté vyšel nový zpěvník. Y en ese himnario el himno secular ya no aparecía. A v tom už ta světská píseň nebyla. Según Friedrich Blum, es porque la gente asociaba la canción a la música secular. A to bylo právě proto, že lidé si tu píseň spojovali se světskou písní, tehdy známou. Hace apenas unos 4 años hubo una canción conocida en el mundo entero. Asi před 4 roky byla taková píseň, která byla známá v celém světě. No sé cómo se habrá llamado en República Checa, pero aquí se llamaba Despacito. Nevím, jak se jmenuje u vás v Česku, ale tady se jmenuje Pomalej. Y esta canción es la más reproducida, el video más reproducido en YouTube. A to je píseň, která má nejvíce reprodukcí na YouTube. Tan solo 2 semanas después de que salió esta canción, crearon versiones cristianas. A dva týdny poté, co vyšla tady tato píseň ve světské verzi, z toho udělali náboženskou píseň. La intención era de que las melodías cristianas pudieran evangelizar a la gente. A ten záměr byl, aby křesťanská slova použila známou melodii a mohla tedy evangelizovat svět. Vamos a tomar la música de moda y la vamos a convertir en música cristiana. Použijeme moderní hudbu a proměníme ji na křesťanskou hudbu. La realidad nunca funcionó. Ale skutečnost je taková, že tohle nikdy nefunguje. Y en realidad que la moda pasó y también pasaron esas canciones, esas copias de la canción. A ve skutečnosti, tak jako pomine hudba, tak pomine i vliv těchto písní. Han pasado muchas nuevas modas en este mundo. V tomto světě už bylo mnoho různých takových moderních žánrů. Y las malas copias cristianas se hacen populares por un par de años. A ty nejrůznější křesťanské kopie nebo křesťanská slova daná na ty světské písně jsou chvíli populární, ale zase zasnou.
pero están destinadas al fracaso. Ale jsou vlastně zamýšlena jako určité zklamání nebo podvod. Porque son modas y las modas pasan. Protože je to pouze z využívání módy a ta móda ta pomíjí. Sin embargo, el himno que Lutero compuso, Castillo fuerte es nuestro Dios. Když si ale vzpomenete na Luterovu píseň a hrad náš přesilný je náš Bůh. Después de 500 años lo seguimos cantando. Tak si představte, že i po 500 letech je stále zpíváme. En realidad que en su tiempo la música de Lutero se estimaba como simple. A ve skutečnosti Luterova hudba je považována jako za jednoduchou hudbu. Pero sin embargo, es una música que nos dejó un legado de fe hasta nuestros días. Ale i tak je to hudba, která nám přinesla dědictví pevné víry až do dnešní doby. Lamentablemente, en muchos de nuestros seminarios tenemos música que tiene un origen dividido. Na neštěstí v našich zpěvnicích máme někdy hudbu, která má dvojí původ. Por ejemplo, la canción Odeny Boy de Celtic Music. Aha, jsou tam různé keltské písně například. Tiene un origen cristiano y un origen pagano. Má to jak křesťanský původ, tak i pohanský původ. Y tal como decía nuestro hermano, surge el problema de la asociación. A tak jak si Ríšo řekl, tak skutečně a ten problém je v tom, s čím si to spojíme. Por esa razón, cada vez que revisamos nuestro himnario, tenemos que hacer lo mismo que Lutero y sacar el canto que no corresponde. Aha, takže proto někdy, když máme ten náš zpěvník, tak potřebujeme udělat určitý výběr těch písní a to, co není v souladu s tím čistým posvátným božím poselstvím, tak raději nepoužívat. Queridos hermanos, con esta pregunta les vamos a dejar un poquito de hambre para que mañana podamos seguir haciendo preguntas, ¿les parece? Sí, sí, gracias. Takže touhle odpovědí bychom si dali tak trošičku ještě chuť na to zítřejší téma, protože tam to budeme rozvíjet ještě více. A i když budete mít více dotazů, tak zítra budeme pokračovat. Může být? OK. Así que pueden, mañana traigan preguntas preparadas, pero creo que va a ser más beneficioso si hacemos preguntas sobre el tema que se está desarrollando, ¿les parece? Sí, sí, gracias. Takže kdyby to šlo, tak mohli byste si připravit otázky, které budou k tomu tématu, to znamená, jaký vliv má mít hudba. Mañana vamos a hablar más cómo usar la música cristiana para la misión, ¿sí? Porque quieres preguntarte sobre lo tema, ¿sí? Por supuesto, no hay ningún problema. Okay. Todas las preguntas son bienvenidas, solamente la recomendación es que si las preguntas van de acuerdo al tema, vamos a poder entender más del tema. Solo eso. Pero todas las preguntas son recibidas. Ano, ono bude vděčný za jakékoliv dotazy, rád vám je odpoví, ale kdybychom se mohli zaměřit, zítra bude hovořit o tom, jak použít hudbu v evangelizaci, jakou moc má pro změnu životu, pro oslovení lidí a jak ji používat. Jo? Takže když budete mít nějaké dotazy na toto téma, tak můžete je poslat na náš e-mail info@ibpoz.cz, jo? A tam máte na nás kontakt, to bude asi na začátku úplně, takže tam můžete na tady tenhle ten e-mail, který tam asi vidíte, info@ibpoz, ano, vidíte ho tam, jo? Tak tam můžete poslat dotazy, anebo vy, co jste tady, tak si je klidně napište, můžete mě dát písemně a já je Jonathanovi předám. Thank you.
una virgen concibió, un niño se es nacido, un niño que es igual a Dios. La gloria de los pueblos, una luz que alumbrará. Él será una esperanza a los que abracen su verdad. Nosotros, si Dios está.